Měsíc říjen 2015 byl v Hradci Králové bohatý na řadu událostí. 1. října se otevřelo na nároží Palackého ulice a Eliščina nábřeží nové a moderní infocentrum Hradec Králové. Infocentrum bude veřejnosti poskytovat řadu užitečných informací. Dominantou interiéru jsou interaktivní panely i multimediální koule. Nové infocentrum bude výhledově disponovat nejmodernějšími IT technologiemi. Hradecký půlmaraton patří s více než dvěma tisíci běžci mezi nejvýznamnější masové běhy v České republice. I letos byla návštěvnost obrovská. Vytrvalostní běžce neodradilo ani poměrně chladné počasí. Akci každoročně podporuje i statutární město Hradec Králové. V Hradci Králové v Jekoších bylo slavnostně otevřeno Centrum pro integraci osob se zdravotním postižením za 38 milionů korun. Aby centrum mohlo vzniknout, darovalo město Hradec Králové nevyužívaný objekt Královéhradeckému kraji a poskytlo půjčku na zpracování projektové dokumentace. Kraj se zase výrazně zasadil o získání evropské finanční dotace. V centru se budou na jednom místě setkávat zdraví občané se zdravotně postiženými. Hradec Králové si připomněl státní svátek 28. října slavnostním programem. Jehož součástí bylo tradiční předávání ocenění významným osobnostem. Akci na Masarykově náměstí přihlíželi návštěvníci všech věkových kategorií.